hotelu z pokoje 55 filmovej režisér šel na oběd. Byl to náhlý impuls, řekl si změna plánu. Zapomněl, že ale napouští si vanu. Zatímco v pokoji 45 vyžlej producent herečku svet. Zkusil známý triky a šli na to hopem. A pak začala voda prosakovat stropem. Producent zakřičel: no to snad ne, ona se oblíká, že vypadne. On vstal a šel volat: už to málem plavu. Na tý louži uklouz a rozbil si hlavu. Když máš pocit, že se všechno daří, že se rejža dříve ti větváří, asi nevíš, co je ve scénáři. Na sále hotelu Holiday Inn čekalo pár lidí od novin. Na projekci filmu Sled nešťastných náhod, jenže z toho sešlo, producent byl marot. Na baru v hotelu Holiday Inn filmová kritička zahnala splín. Tři dvojitý vodky, když se probudila, nikde nikdo nebyl, tak šla domů a ten film pochválila. Když máš pocit, že se všechno daří, že se rejža přijde i mě tváří, asi nevíš, co je ve scénáři. Když máš pocit, že se všechno daří, že se rejža přivětivě tváří, asi nevíš, co je ve scénáři.